Dobře, Kevine, podívej se tady na tenhle strom, no a zkus tam najít úplně super tajnou čestku. A víš co, to nejlepší je, že v té čestce tak je úplně hrozně moc zlata a to ty přece máš hrozně moc rád. Jo, to mám strašně rád, takže já to musím najít, akorát teda nevím, kde bych to měl začít hledat, ale chci, dej mi nějakou nápovědu. No je to prostě někde na tomhle stromě, a je to úplně jednoduchý, myslím si, že to najdeš úplně v pohodě. No tak dobře, já to jdu zkusit, bude to někde tady nahoře. Ne, tam nahoře. Že to vůbec není, je to tady dole, můžeš jít klidně tady semka dolů a tady můžeš hledat, protože jo, myslím si, že to najdeš. Jo, je to přímo tady takhle schovaný, OK. Kevine, tak proč jsi tam nahoře, když říkám, že to je tady dole? Au, protože si myslím, že blapuješ, ach jo. Ne, já vážně nekecám, je to prostě někde tady a je to docela dost jednoduchý. Jako jestli to nenajdeš, tak jsi fakt nubák. Ale já vůbec nevím, kde to mám hledat, takže říkáš, že to má být někde tady dole, tak to bude určitě někde tady pod těma kořenama. Ne, je to úplně super tajná čestka. Jo, myslím si, že takovýhle čestky budeme používat častěji, protože je úplně skvělá a nikdo ji nikdy nenajde, protože Kevinovi se to vůbec, ale vůbec nedaří. Ha, Kevine, já ti dám asi nápovědu, protože ty na to vůbec nemůžeš přijít. No tak mi dej nějakou nápovědu. No je to přímo tady, jak se na to koukám někde. To určitě bude někde tady. Ty to furt nemůžeš najít, cože? Jo, našel jsem to, Alexi, našel jsem to, tady je 64 bloků zlata, ty jo, jsem se teď koupil boháč. No, to máš jako dárek. No ale stejně jsi to nemohl najít vůbec strašně moc dlouho, kdybych ti neporadil, tak to podle mě vůbec nemáš šanci najít. Wow, ale co to je za česku, takovou česku jsem ještě nikdy neviděl. Jo, to je taková speciální česka, která je tady úplně mega dobře schovaná. Tam se vždycky budu dávat nějaký diamanty, aby to nikdo nikdy nemohl najít. Ne, tak tam já si rozhodně taky budu dávat věci. Ne, to je moje čestka, ty si najdi nějakou lepší. A proč je tady pošťák? Já jsem si nic neobjednal. Dobrý den, pane pošťáku. Dobrý den, ale všude hledám. Máte tam důležitý dopis, běžte se podívat, co tam máte ve skránce. Cože, jaký důležitý dopis? Kevine, pojď se mnou, to mě docela zajímá, protože já jsem si rozhodně nic neobjednal a nikdo mi nějak dopisy nepíše, takže tam bude určitě něco hodně zajímavého. No, třeba si vyhrál loterii a budeš mít dalších 64 zlatých bloků, který mi rozhodně dáš, že jo, Alexi? Ty nemáš rád vůbec zlato, to by mi to radši dáš. Ale já jsem se do žádné loterie nepřihlásil, ale pojďme to radši zjistit. Tak mám tady nějaký dopis. Je tady napsaný dopis od babičky, cože? Ahoj, Alexi, dlouho už jsem tě neviděla. Budu ráda, když se za mnou zastavíš, pošlu ti moji adresu. Tvoje babička. Alexi, to je strašně hezký, že takhle na tvoje babička myslí a pozve k sobě domů. Jo, to je sice hezký, ale Kevine, moje babička už je dávno mrtvá. A cože? Tak to jsem nečekal, že tvoje babička furt žije. Ne, já vím o tom, že už je určitě mrtvá, takže nechápu, kdo tenhle dopis napsal. Cože, nemělo to třeba přijít tobě? No co, ne, mě fakt ne. Já mám docela strach teďka, protože tohle je divný, ale můžeme se tam jít podívat, protože ona mi aj poslala nějakou adresu, ale nejprve rozně skočíme ještě za Mightym, jestli nepůjde s náma, protože co když to bude něco fakt divného. No a myslíš, že nám to naše prasátko pomůže? Jo, on má vždycky nějaký dobrý věci, jako třeba diamantový meč a takhle. Takže si myslím, že Mighty bude úplně skvělej na to. No, tak dobře, tak se budem zeptat. Mighty, jsi tady? Mighty, nekoukej se furt na tu televizi. Co vy tady chcete jako? Ty nás vůbec rád nevidíš. Já jsem zrovna odpočíval. No tak ale teďka už odpočívat nebudeš, protože se společně půjdeme podívat za mojí babičkou, i když ta je vlastně už dávno mrtvá, ale to jedno, zjistíme, co se tam stalo. No ne, co to tady nemá vůbec smysl, protože je za tvou babičkou, která je mrtvá. No právě, to je takový divný, mě prostě přišel dopis, kde mě zve k ní domů, prostě to je hrozně divný, ale rozhodně zjistíme, o co tady jde, kluci. Pojďte, půjdeme na tu adresu. Jo, super, dobrodružství. Tak jdeme, to zvědavej, co to bude. Fuj, já jsem se tady propadl do nějaké bažiny, tak to je pěkně nechutný, mě už to teda nebaví, mi jde úplně hrozně dlouho. Neboj, Alexi, protože já už to vidím, je to tady, pojď rychle sem. Tože ten obrovský barák je úplně strašidelný. Tak to je hodně velký dům, tak tady asi bydlí moje babička, ale upřímně, kluci, mně se to moc nelíbí a nezdá se mi to, protože podívejte, co je tady, to vypadá jako hroby. To co myslíš, že tam pod nima bude tam nějaká kostra? No, tak to je asi jasný, nechupej to, Mighty, o můj bože, jasně, že tam budou asi nějaký kostry nebo něco, protože to jsou hroby, ale víte, co to možná znamená, že ta nějaká babička tak je tady zabíjí ty lidi a my budeme jako další v pořadí. Babička Granny nebo něco? Nevím, moje babička prej, ale moje babička už je dávno mrtvá, což nedává vůbec smysl. A nejdávno tady v tom hrobu, za
zakopaná. No já nevím, to je dost možný, hele. Tak no prostě nám řekla, ať semka dojdem. Tak víte co, tak já půjdu zazvonit, dobře? Hele, počkej, tvoje babička se jmenuje Bob, nebo Frank, nebo George? Jo, to je vlastně pravda. To nedává moc smysl, to jsou totiž klučičí jména. OK, tak babička tady nebude takhle. Dobrý, hele, já půjdu zazvonit a uvidíme, co se bude dít. Tak, bum, skvělý. Nám se rovnou takhle otevřely dveře, podívejte. Jdem tam. Ne, Kevine, ne, nesmíš semka takhle vběhnout, protože přece jenom někdo tady může být, může nás zabít a můžeme dopadnout jako ty mrtvoly před tím domem. Wow, tady je to úplně hustý, podívej se na to. Sakryš, a tady je co dole? Tam rozhodně mají ty nepůjdu. Počkej, já se tam jenom nakouknu, já se bojím. No, já se tam taky asi nakouknu, jenom mě by zajímalo, co to tady jako jí, co děláš, majty? Ej, to bude tak ze srandy. Výborně, no, hele. Halo, babičko, nejseš tady někde? Halo. Hele, vypadá to, že tady nikde není. Kam šel ten Kevin? Oh, můj bože. Kevine, jsi v pohodě? Kevine, že ty jsi šel tady semka? Hej, Kevine, my jsme tady. A jo, jsem vás úplně ztratil. Já jsem se na chvilku bál, že jsem vás ztratil a že se nedostanu už nikdy odsud ven. To je to normální bludiště. Je to tady fakt úplně obrovský, ale víte, co je na tom nejdivnější, že tady nikoho nikde nevidím. Nikdo tady není. Ach jo. Babičko, seš tady někde? Halo, babičko. Asi bychom měli jít domů, kluci. Tady to asi není úplně jako v pohodě, protože tady nikdo není. Ale venku je už velká tma, mě už se nechce jít domů ve tmě. Tam bude strašně moc creeperů, zombíků a všechno takovýho. No to máš pravdu, to asi není moc dobrý nápad úplně teďka chodit domů, protože jo, přesně tak, budou tam extrémní mobové a budou se nás snažit zabít. Takže asi bychom tady měli přespat, i když to taky nevím, jestli je úplně dobrý nápad. Já se bojím. Ty zrovna hrobi, já jsem se radši chtěl hrát doma na PlayStation. Hele, víte co, pojďte tady semka nahoru, jak šel Kevin. A nějak se tam utáboříme, prostě přespíme tady v tomhle brutálně strašidelném obrovském domě. Pojďme najít nějaký místo, kde se dá dobře hezky přespat. Tyjo, tady je to úplně hustý, mi se tady líbí, kluci, já bych se tady mě zabydlel. Tak tady je úplně velká místnost. Tady bychom si mohli dát postele a přenocovat tady. Wow, tady je normálně knihovna. Kluci, pojďte se podívat. Co tam je, Kevina? Knihovna. Jo, knihovna, OK. Tady si můžeme enchantovat nějaký věci. Tady je to skvělý. A víte co, když tady nikdo nebydlí, tak bychom tady mohli bydlet sami. Jo, tady to je úplně hustý, mi se tady mega líbí. Jo, je to tady super. Jo, výborně. Akorát kluci, já se zase zajdu vyčůrat, protože mě se chce hrozně čůrat, tak vydržte chvilku. Moje babička tady snad nemá nikde záchody. Cože, to je docela divný. Kdo je tady tohle? Halo? Viděl jsem tady někoho. Hallo? Kdo to teďka lezl nahoru? Co to bylo? Oh můj bože, to je Shinsonic, co ty tady děláš? Neměli jste sem vůbec chodit, já tady bydlím. Počkat, ale nebydlí tady náhodou moje babička? Co? Ne, to je bláznivý duch. Jaký bláznivý duch? Co to zase povídáš? My jsme tě včera zabili, tak nevím, co tady vůbec ještě chceš na tomhle světě? Já jsem se tady sem šel zabydlet, myslíš si, že když mě zabiješ jednou, že hnedka umřu? No, to si přesně myslím. Ach jo, ty jsi tak hloupý, Helixi. No ale teďka jste ve velkým problému, protože teďka na vás půjdu úplně hordy, monster. Musíte se nějak ubránit. Být tady v noci je strašná chyba. Teďka vás všechny zabijeme. Cože? Ale já tě vůbec nebudu poslouchat, běž pryč. Pryč! Okamžitě pryč. Kluci, mám tady problém. Kudy má se tam dostanu, sakra? Tady je to fakt úplně obrovský bludiště. Já potřebuju nějak se dostat nahoru, ne tady půjdu ven a to nechci, protože venku budou creepři a všelijaký monstra, to radši budu tady. A já mu nevěřím, ten Shinsonic je úplný nubák. Kudyma jsem sakra šel ven? To bylo tudyma někudy. Jo, tudyma. Tak tady půjdu takhle po schodech nahoru a musím najít mý kamarády. Kluci, kde jste? Já jsem úplně na druhé části domu, no to snad ne. Kevine, tady jsem, Kevine. Luxi, jo, tady jsi, pojď za mnou, jo, možná vím cestu zpátky. No, tak to je skvělý. Víš, koho jsem teďka potkal? To mi nebudeš věřit vůbec. A co, koho jsi potkal? Shinsonika jsem potkal a že prej tady na nás budou chodit nějaký hnusný monstra a že určitě nepřežijem. Kluci, musíme se nějak ubránit. To jo, tak to se tady musíme nějak zabezpečit. Jaký Shinsonik, sakra, ty jsme ho zabili, já se bojím, já už ho nechci vidět. No, ale on to nebude jenom Shinsonik, to budou nějaký úplně děsivý monstra. Prej všechny děsivý monstra
extra v Minecraftu na nás teďka budou běhat. Takže musíme teďka si to tady trošičku zabezpečit, aby na nás nemohli a všechny vyřídíme. No to jo, tak já bych to tady zabezpečil, tady jak jsou tady tyhle schody. To je dobrý nápad, hele, místo tady těchto dveří, a aby se semka prostě nemohli dostat, tak to tady prostě celý zazdíme a budeme úplně v pohodě. Myslím si, že se semka vůbec nemají šanci dostat. Ale já tady skáču tady tenhle sloup, vezmu si z toho nějaký dřevo, bum, prostě to tady celý takhle zabarikáduju a tady udělám úplně to stejný. Dívejte kluci, teďka se sem nemají vůbec šanci dostat. No, počkej, tady máte někdo z vás kráty vody? No, kráty vody určitě nemá. Majte, ty budeš mít bez tak. Je, počkej, já jsem je teď, tentokrát jsem si nevzal. Cože, ty jsi si nevzal? Hele, tak víte co, možná nás teďka bude čekat fakt šílená výprava. Musíme se dostat dolů do toho sklepa, protože jestli tady dřív bydlela moje babička, tak ta určitě měla nějaký kráty vody. No, já nechci do toho sklepa, tam je to úplně strašidelný. Já taky ne. No to máte pravdu, ale co musíme jinýho udělat? Majte, nemáš nějaký meč? Je, počkej, já tady něco mám, tady si vem třeba tady tenhle, tady jsem tady chlamáváte. Kdybys mi dal nějaký diamantový, tak by to bylo lepší, ten stoneový je plně nobovské, jach jo. Nemáš taky pro mě nějaký jeden meč, prosím. Je, pro tebe mám gratis. A co, to je dřevěné, jach jo. Jo, ještě, že mám lepší jak ty, Kevine. Já se tak bych tě s ním zabil. To bych fakt nechtěl mít prostě takovejhle meč. Dřevěné tady úplně pro nubáky. No nic, kluci, myslím si, že teďka jsme ready na výpravu pořádnou. Pojďte za mnou. Jo, já jsem to tady zadělal, tak to odkopem zase. Mohli jsme jít druhou stranou. Já bych šel radši tudy, má pro jistotu. OK, dobře, dobře, hele, tady nějaká čestka, ale tam nic není. Hele, kudy se šlo do toho sklepa, to bylo tady dole. Hop, skvělý, dobrý, a tady dole je ten sklep. Ale podle mě tady tenhle sklep ještě větší. Já nevím, tady ten sklep je pěkně nechutný. Jo, oba ty sklepy jsou hnusný, fuj, co to tady je? Tady teče nějaká hnusná voda, to bude podle mě normálně voda z kanalizace. Kde jste, kluci? Já se tady bojím sám, pojďte rychle semka. Počkej, kde seš? Jo, ty jsi šel tady do tohohle sklepa, že jo? Já jsem tady. Jo, tady jsem, skvělý. A kde je Mighty? Doufám, že tam nezůstal. Co, ten má zrovna ten diamantový meč. Ho tady budem určitě potřebovat. Mighty, kde zase seš? Noci, ne, jaký monstrum? Co, jaký monstrum zase? Pojď do sklepa. Jo, tak jdem asi tady. Počkej, ty jsi šel semka, nebo kam jsi šel? Jo, tady seš. Tady, to je mutant creeper, zdrejte. Proti němu nemáme vůbec žádnou šanci. O, bacha, bacha, běží po nás malý creepři. Pojďte semka. O můj bože, zabijte je aspoň. Je zabijeme na jednu ránu. Jo, to se nám povedlo, ale tam dolů už nemůžeme jít, protože tam je ten velký creeper, on by to tady celý odbouchnul. Maj, ty nechoď tam, já to tady takhle zadělám, aby jsme tam prostě nechodili a aby se semka nikdo nikdy nedostal. A pojďte za mnou. Musíme jít tady semka, tady tohle je lepší sklep, protože tady určitě takovýhle monstra hnusný nebudou. Ale je to tady takový teda trošku bludiště, podívejte. Opuj, tady je to nechutný. Tady je to teda příšerný. O můj bože, co to je za vodu, co myslíš, jako smrdí to teda úplně nechutně. No co to je, majte, co to je? Co tohle je za monstrum? Ono mě to vzalo. Jo, dobrý, ale já jsem to chytl naštěstí a zabil jsem to. O můj bože, co to bylo? Dostal jsem z toho nějaký tady tenhle divný emerald červený. Ukaž mi ho, ten vypadá docela dobře. Ne, nedám ti ho, ten je můj, ten bude bez těch strašně drahý. Sakryš, no nic, ale pojďme tady semka. OK, tady je nějaká čestka a je tady láva, pozor kluci, hlavně pro tebe Mighty, abys do ní nespadl. Hele, tady v té čestce ale bohužel nic není, to je úplně prázdný. A tak no nic, musíme fakt najít tu kráty vodu, ta tady určitě někde musí být. Jo, tady asi nic nebude, tady to nevypadá, co je tohle pro boha, to je nějaký obrovský čmelák. To je komár, pomoc. To je teda hodně velký komár, zabijte ho. Zakně ty, komáre. To byl úplně největší komár v životě, který jsem kdy viděl. Další. Cože, tam je další? Co, kde je? Bum, ne, on se mě přisál. Au, fuj. Tak to je pěkně nechutný tady tohle, proč tady jsou komáři, to jako by nestačilo. Sakra, to tornádo zase. Bum, dobrý. Jakoby nestačilo, že mě to hrozně otravuje vždycky v noci a zpívá mi to u ucha. Můžete mi vysvětlit, proč tady je tenhle žralok? Já nevím, nemá by náhodou ve vodě, pojďme ho tam dát, to je nějaký záchodový žralok tohle. Ale vy ho do té doby zabijete, vy ho mlátíte prostě mečem, no jasný, běž tam ty za to, že jsi ho zabil. Fuj, to je nějaká záchodová voda, No, tak si to užij, hele. Tak hele, tady asi to vypadá, že nic není, tak zkusme se jít podívat do jiného sklepa, tady je určitě mnohem více. No, tak třeba, jo, tady jsme venku, no tak sem rozhodně nejdu. To bude tady, hele, tady je nějaký další sklep. OK, doufám, že už tam ta kráty voda bude. No jo, taky doufám, že už tam ta
ty vada bude, protože už mě to nebaví hledat. Tamhle čestka. OK. Běž se podívat, Kevin, jestli tam je nějaká kreativní voda, já se budu podívat semka. Tady nic není. Můj bože. A tady? Tady je hlava skeletona. Fuj. Tak to je nechutný. A co je tady? Tady nějaký dispenser. OK, tak tady budou podle mě. Taky hlava skeletona. Kam to teče tady tahle voda? Počkat, tady je nějaká páčka. Co se stane, když to kliknu na to? Tak počkat, co se tady otevře, to vypadá jako nějaký úplně vězení. No to snad ne. Fuj, ta voda teda je pěkně smradlavá. Kevine, už jsi to našel konečně? Co, že jsem nic nenašel? A jo, já to vidím, tady tohle je úplně ta smradlavá voda. A krát, ty vodu jsi našel, nebo ne? Ne, ale tamhle se našel nějaký úplně další vězení. Jo, tady, aha. O, můj bože, tady fakt někoho věznila ta moje babička. Majty, pojď se podívat. Já, počkej, co to je, to je nějaký vězení, ne? Byl za psychopata ta tvoje babička. Já nevím, co tady pěstovala a proč tady má takhle velký vězení. Ale počkat, hele, tam jsou nějaký čestky. Tak co kdybychom se tam prokopali a podívali se, jestli v tom nejsou nějaký kráty vody. Jo, to je dobrý nápad, tak že si vezme jednu celu, já si kopu tuhle. Tak pořádně to musím rozbít. Lidi, mezi tím, co to tady budu rozbíjet, tak rozhodně běžte dát like a odběr s Ivančkem na dnešní video, protože je to strašně důležitý. Já tam nic nenašel teda. Ty jsi tam nic nenašel, tak počkat, já to rozbiju a doufám, že tady už konečně něco bude. Už to budu mít rozbitý. Bum, jo, moje ruka. Jo, dobrý, skvělý. A tady nic nebylo. U mě taky nic nebylo, ach jo, tak pojďme tady vykopat ještě tuhle poslední celu. No, tak jo, ale můžeme kopat všichni zároveň. No a tím pádem vlastně to vykopeme rychleji, takže kopejte. Už to slyšíte bude. Slyšíte ty zvuky? Jo, slyším ty hnusný zvuky, co to je? Podívejte nám, tam něco je. Co je tady tohle? Tohle nevypadá vůbec přátelsky, kluci. Vykopejte to už, prosím vás, dělejte. Ne, já jsem se omylem pouknul do hlavy teďka. Tak to je škoda, no nic, já jdu zatím zabít, nevím vůbec, co to je, ale povede se mi ho snad zabít. O můj bože, on mi bere hrozně moc životu. Hele, bom. Tady máš. Zabil jsem ho naštěstí a z něho něco vypadlo. OK, to se možná bude hodit. Tak co, už to máte vykopaný? Jo, už to bude. A on je tady znovu. Ale semka se nedostane. Haha, takže. Jo, jsou tady kraty vody. Jo, skvělý. Tak jo, jenom tady tohle ještě zabijem a pojď, jdeme nahoru. Hej, rychle. Co je tamhle to? Viděli jste to taky? Podívejte. Co to je? To je fakt nějaká příšera. Tohle je nejstrašidelnější místo, který jsem kdy viděl. Kde je Kevin, pane bože? Kevine, kde seš? To byl nějaký divný červ, mě pornul jsem úplně nahoru. Nějaký červ, jo, já jsem to viděl. Hele, Mike, ty máš ty kráty vody? Ne, Kevin je má. No tak jdeme za ním nahoru. Tady je medvěd prostě, co tady dělá medvěd? Já nevím, co tam dělá medvěd. Hele, možná by bylo lepší tady z tohle prokletého místa pryč. To už radši, no i když to není moc dobrý. Hele, jak se dostaneme tam nahoru? Já jsem se tady úplně zamotal do toho. Musíme přes medvěda. Ne, já přes toho medvěda jít nechci, on nás zabije určitě. Tak já ho takhle obejdu, tralala, pojď Majt rychle. Dobrý. A teďka se musíme dostat nahoru a dostaneme se tam tudyma určitě, snad doufám už. Jo, určitě jo, a já vím přesně, kudy se dostat nahoru. Pojď za mnou. Jau. Musíme se dostat tady semka, pojď Majty. Alexi, na, tady si vem tuhle kraty vodu, Majty, na, tady máš taky. Dobrý, skvělý, takže pomocí ní se rozhodně dostaneme dovnitř, tak skvělý. A teďka můžu lítat a pojďme tady semka, tady tohle je to naše místo přece. Jo, fakt? Myslím si, že to je ono, ne? Já nevím, mě to nepřijde, že to je ono. Je to páně místo, tohle bych bral aj. Jako vypadá to tady docela dobře, ale není to asi ono. To bude tady opatrový. Musíme se tam prokopat, což bude docela jednoduchý, tak? Dobrý, tady to je přímo. Tady je medvěd, kdo jsem dal medvěda? Já nevím, prostě se tady objevil medvěd. A navíc je tady furt ten červ velký, to je nějaký boss. Musíme si teďka vzít nějaký barsy, tak, který tady máme. A zadělat to tady celý, aby se sem tady ty monstra hnusný nedostali. Tak, dobrý, Kevine, kde zaseš? No, jsem se zase ztratil. Já to tady takhle celý zadělám, aby se sem vka fakt nemohli dostat, protože jsou fakt nechutní úplně. Fuj, tak. Dobrý, tady už to mám zadělaný, výborně. A myslím si, že tady semka si můžeme dát i postele a budeme úplně v pohodě, kluci. Bum, bum, bum. Takhle si dáme 3 postele. Skvělé.
skvělý a přespíme tady dneska. Jo, kluci, rozumím, tady teďka musíme přespat. Jo, já už se tady chystám ke spánku, ještě to tady musím celý zadělat, protože já nechci, aby se semka dostali horním patrem. By bylo úplně příšerný. Takže tady to ještě takhle zaděláme, výborně. A myslím si, že teďka už jsme úplně v pohodě a můžeme si jít lehnout a spinkat. Já už se na to těším po tomhle dnu, tyjo, takový divný monstra jsme potkali. Doufám, že tady neobjeví další. Myslím si, kluci, že teďka je čas na spánek, takže lehejte si do postele. Tak, dobrý, a jdeme se pořádně vyspat. Co to je za rámus zase? Kluci, kluci, vstávejte, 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 jsou tady šinconici, vstávej majty. No co, nebo už jdu po mně, pomáct, už skončil kreativ. Pojďme tady semka, pojď, já ještě mám kreativ, musíme odtud vypadnout už, tady to není dobrý, oni se sem dostali i tak. Rychle pryč, já už tady nebudu v tom baráku, jdu s tím prokletým. No, já už taky ne. Nebudu tam ani minutu, no nic, teďka nás čeká fakt dlouhá cesta domů, ale furt lepší, než být v tom domě prokletým. Každopádně lidi, pro dnešní videjko by to bylo všechno. Doufám, že jste si dnešní videjko užili, pokud jo, dejte like, odběr s no a my jdeme rychle pryč. Ah!